Strana 30, cvičení 2, přečteme si zadání, vypočítejte. 70 tisíc děleno kterým číslem rovná se 70? To je jako, to si může, dělení si tady pomůže samo, to je jako 70 tisíc děleno 70. A já vím, že když jsou dělenci i děliteli nuly, tak si je takže si je můžeme vykrátit, to je vlastně jako 7000 děleno 7, to je 7 děleno 7 je 1 a 3 nuly k tomu 1000. 900 tisíc děleno, kterým číslem rovná se 90. Takže jako přetí 900 000 děleno 90, tady to je jako 90 tisíc děleno 9, takže to je 1 a pozor, tady jsou 4 nuly 10 tisíc. 500 tisíc děleno, kterým číslem rovná se 500, takže teďka to je jako 500 tisíc děleno 500, dvě nuly pryč, dvě nuly pryč, 5 pět děleno 5 rovná se 1 a tady 1, 2, 3, 0 rovná se 1000. To jsem zvědavý. Tak, druhý sloupeček, jo, to je zase takhle. Které číslo vydělím? 3000 tisíci a dostávám podíl 30. Takže tady si pomůžu násobením 30 krát 3 000, 3 3 je 9 a co to je 1, 2, 3, 4, 0, takže 90 tisíc. Hele, to zkusím, jestli to funguje. Tady jsou 3 nuly, tady jsou 3 nuly, takže když bych je vykrátil, tak to bude jako 90 děleno 3, to je 9 děleno 3, rovná se 3 a 0 k tomu. Jo, funguje to. Takže tady už zrovna budu počítat 40 krát 300, 4 x 3, 12 a kolik nul, napověste mi, 3, že jo, 12 000. Kdybych to potom tady zkontroloval, jo, vychází to. 50 x 30, 5 x 3, 15 a 2 000 1500. Tak, teď jsem počítal já, ten sloupeček C odpovídá úvaze sloupečku A, takže 240 tisíc děleno třemi tisíci, ale to si poradíte vy, protože si chviličku přerušíte video a pěkně si to vypočítáte, a já vám potom ukážu řešení. Tak, fajn. A jdeme na to řešení. Zkontrolujeme a teďka, jak jste tady počítali, 240 tisíc, takže tady 3 nuly, 3 nuly, 24 děleno 3 rovná se 8 nula k tomu 80. Zase 240 tisíc, ale jenom dvě nuly pryč, takže to je jako 2400 děleno 6, 24 děleno 64 a tyhle ty dvě nuly rovná se 400 děleno 80, no tak tady je jenom jedna nula pryč, takže to je jako 24 000 děleno 8, to je 24 děleno 8, 3 a 3 nuly rovná se 3000. Tak, takhle jste mohli počítat i vy. Doufám, že jste tak počítali a že to máte správně, no a že se umíte v těch nulách orientovat a příklady na dělení a násobení, kde jsou nuly, zvládáte levou zadní.